Ahoj, vítám vás zase u The Sims 3, už u nevím kolikátýho dílu, ale to nevadí. Tak tady, jo, těhotná, jo. Ty tady spíš, asi těhotná, což je dobře. Myslím, že to jde na ní trochu, viděla, nevím. Ty co, unavený, ano, správně jdeš se lehnout, potom ty co, ty spíš. A potom práci máš jak? Teďka je úterý, takže máš práci od 9 zprávy, jo, to uděláme. Psala mi jedna holka, pořád si nemůžu zapamatovat, jak se jmenuje. A psala, že ať si změním oblečení u Siminky, tak si ho změním. To bude náplň tohohle dílu, asi budeme řešit ty zprávy Michálovi a že budeme vlastně, že si prostě změníme to oblečení a tyhle ty dva necháme pro změnu. Tak jo, ty spíš, ty taky spíš. No nic, tak já to, nebo nestřihnu, ne. Tak jo, oni budou vlastně všichni spát, co? Tak jo, ty spí? No. A nevím, kdo se probudí jako první. Asi Říšková, Sušenka nebo Michal. A nebo stejně. Ach jo, co chceš? Adoptovat koně. Tak to, kámo, ne, už máš. No, ale zatím vzpomínáte, co je tady. Někde se probudil? Jo, ty jsi probudil. Super, jdeme řešit. Vyzvírat. Hele. Ale tady ústlat. Tak. Super. A nějakou domácnost, že bychom navštívili. Nebo bude pozdě. Já tady někdo nebydlí. Bydlí. Příliš pozdě? Teď jsou 4 hodiny ráno, spíš moc brzo. Nevadí. Tak si jdeme kouknout i na oblečení, co máš. No, běž se jako podívat. Ale jsi teda namakanej. Ogla! Tak. Každodenní. Načti se. Ale bylo by to fakt super, kdyby se znaš. Kukupá. Super. Jo, tohle má ale celkem hezký. To by ani nic snad nemusím mít. Super. Guina. Fakt nic nemusím měnit. Jo, tohle máš, tak je dobrý. Akorát, ať chceš víc hustej, tak ti dám sluneční brýle. Tak jo. Jo. Tyhle? Nebo bílý? Nebílý. Jo. Teď ti to ladí líp. Očkat. Ne. Jo.
taky, tady je sluchátka, nebo že by si šel se sluchátkama. I když to asi na sportovní něco. Tak ne. Tak to bude takhle. Potom... A jdu dož? Plavky. Dobrý. A trošku si stiším zvuk, nebo zvuky ne, ale hlasy, hudba. No, dobrý. Je to hrvalo sluchátek a navíc byste mě možná blběji slyšeli. Ale tohle co má dobrý, tak proč ne? A co máš ta kariéru? Co? Takovýho motýlka. No vidíš. Jsi ale fešák. Tak jo. Na něm není nic měnit, to nejde. Tak jo. Jo, jenom jsem... Jo, počkej, umíš vařit? Umíš vařit! Do práce ještě to hodně? Nebo víc? Dát si snídaní, vajíčkový salát. Dám si vajíčkový salát. Super. Takže tohle. A potom, ať v práci nesmrdíš. A pak půjdeš vykonat potřebu. Ale dělej. Do vajíčkovýho salátu. Dobře, no. Kažep. Jaká kvalita? Znamenité! Počkej. Já myslela, že už rodí. Tak ne. Oříšková sušenka. Lízá, silné lízátko. Ale dobře on, znamenité. Co jdeš ty dělat? Vykoupat se do naprosté čistoty. Jo, tak to by ti prospělo. No nic. Já se tady napiju. Mám ještě rajecku z vlaku. Jak jsem byla na prázdninách. No nic. Co dál? Jo, oříšková sušenka, ta lízala silný lízátko. Ty děláš co? Spíš. Ty... Jasně. Jo, ale... Věnovat se tady. Těmhle dvou. Hele, ale co to vidím, tady někdo neustlal. Možná se nestydíš, ale běž se, ne, půjdeš se uslat. Půjdeš se uslat. Kvalita. No nic. Tak. Super. Je tady ještě něco na uklizení? Ne, není. O, to je hezky. No nic, kolik toho máš? Co mám dneska? Co ty vaření? To nejde dohromady dobře. Ne, zkus jí vařit. Zkus wafle a zkus to nespálit. Děkuju. Ať se naučí taky vařit, je to ženská. Co dál? Pořád spí, normálka. Kolik je 6?
Bude půl sedmý. Jasně, ty to řešíš tímhle hovadem. A tě se to vlastně nemixuje, pak... Ale si zpíváš. No neboj, už si děláš jídlo. A potom po jídle se půjdeš vykoupat. O, ty jsi vstala. Pásce. Normální. Ty krása, ty se nespálila, jo? Jo, super, super. Tak tu koupel nestihneš. To tak dá si sprchu. Ne, jo. Co vy tady řvete? No dobře, tak neřvete, no. A co koukáš? Sport. Ty si už rychle, jo. No to je fakt úžasný byt. A to auto. Hustý. Počkej, pr. Jo, tak. Nemělo by tady být už to auto. Ahoj. Co se pokazilo, sprcha? No jasně. Ježiši, ty toho nech. A ty. Běž to, běž opravit. Hodnej. Tak. Teď co ty? Jo, dobrý už ty. A jako nejdete do práce nebo co? A zrovna tobě. Nevadí. Ty jsi šel šikovnej. Opravdu, Michal je velice šikovný. A ty jsi tam oběš, už můžu uklidit. Tak tady, třídit oddělení. Oddělení hudby. Hudby se. Tak jo. Až do Pavla? Pavla. Běž. Jdeme ho sledovat. Vezmi si svoje super fárko. Policejní. No dobře. Alespoň je rychlý. Jo. Tak, abyš to... tam uklidit. I co je? Žízeň, hla. Hla.
Kočka! Hustý. Jo, řekli jste... Jo, vlastně. A vrát se oblečení. Ale dělej. Tak jo. Zvedá. Ježiš, ty máš křiklavý hlas. A říkaj. Jo, už. Ježiš, ona má fakt hrozný křiklavý hlas. Zkusíme, jak bych to mohla poskládat. Co tohle? Počkej, jiný kalhoty. Ještě, aby se to načetlo. No, super. Počkej, co... Tak je dobrý, ale ne, normální rifle dáme. Co tohle? Ne. No, vůbec. Tady nejsou nějaký... Jo, tohle asi. Proč mi přijde, že má tlustý nohy? Nevím. Kde tohle? Tomuhle fakt nic nejde, nebo co? Nic jiný tričko. Co tam třeba dá? No, ne. Fú, něco jiného. Tohle třeba takový normální tričko, ale ne. Jo, tady dáme sluky. A tak náhodou tenhle svetřík je takový hezký. Co to je? Co to na tom The Sims má? Ale náhodou to je takový hezký tričko. Jo, to tam dá. Jo, tohle je lepší. Jo, takhle to nechám. A ještě možná dám jiný boty, že by. Žabky asi ne, co? Ne. I když... Jedna možnost jsou žabky. A další možnost hledám. Co tohle? Jo, tohle je hezký. Panešky. Jo. Proč mi to přijde z nějaký hlasitý? To je hrozný. Tak. To je hlasitý furt. To je jedno. Budu prostě víc řvát trošku. Ale tohle je hezký. Jo. Tady noční. Tohle máš jako společenský. Tak jo.
dáme ti buď nějaký jiný šaty, nebo jiný prostě nějaký, jo, tohle by mohlo být. Tak když jako kostýmek. Ne. Jo, tohle se to taky stáhla z toho webu The Sims 3. Ne. Co je tohle? Ne, dám nějaký komplet, to vyjde nejlíp. No. No. Nevím. O, zase ta hudba přestala. No. To vypadá spíš jak svatební. Konečně to není nějaký hlasitý. No to je hezký, ale ty ruce tam vypadají divně. Co tohle? Ne. Proč já mám tady všechno šílený? Tak když... Tak něco středověkýho. Ne, dáme jí normálně nějaký šaty. No tohle je celkem hezký taky. A celkem se to hodí i k tomu. Jo, tohle necháme. Akorát boty jiný. Jo, ale to k tomu jde jakože pásek, jo. Jo, to dáme takhle, akorát ty brejle bych dala možná pryč. No, smizneš. No, konečně. Brejle žádný dávat nebudu. Na spaní máš co? Jo, to máš tohle. To bych tě nechala. To je hezký. Já jen ty boty. No místo pejsku dáme kočičky. Ne, pejsci jsou lepší. Dáme položky. Ne. Pejsci. Potom je tady sportovní. Karada. To předělám. Tu děláme třeba do... No. Počkej, ale tady byla nějaká taková ta... Takový udělaný i komplet z toho trošku, jo. Bylo tohle růžový. A takovýhle, ta mikina s tím, jak ho to má, tak... Oný. Děláme to jiný. Dáme ti dílko. Nebo to jsi měla, co? Měla. Tak to není úplně stejný. Tak tam dám co? Tohle. Ne. Tohle.
Jo, to je hezký. A to modrý. To je vážně hezký. Teď ještě nějaký normální tepláky k tomu. Nebo krytěsi, ne tepláky. Holička, krytěsi. Adidas. Ne. Ježiš. Nebo že by. Jo, to byly ty komplety k těm mikinám, jo. Dáme tam ty. Jo, přesně tohle. A zkusím změnit barvu, jestli to. Jo, takhle. Super. Tak a teď ještě změnit hodinky a boty. Takže boty taky do modra, ale určitě tenisky. Tohle. Tam dám tyhle nebo takový ty sportovnější. Tyhle, že by. Nike. Jo, takhle bude to nějak ladit. A ještě ty hodinky. Ježiš, tady toho je. A zkusíme jít dát ty pořádné hodinky. Kde jsou ty pořádné? Jsem to přeskočila nebo co? Hodinky. Asi. Nevím. Jo, asi se to přes. Ne, oni tam nejsou, ale. Nevadí. Ale prostě modrý. Jo, ale ono to tam jde. A místo těhle brejlí tě dáme. Co tohle? Ježiš, to vypadá jak Oculus. A nebo ti nedáme brejle. Plavky. To jsou tyhle. Takže. Počkat, komplety jsou tam nějaký hezký. Nebo hezčí. Ale tohle k tomu jde úplně jak vyšitý. No dám pryč ten náhrdelník. A bude to úplně super. Jo, přesně takhle. Takhle to bude hezký. A co máš v kariéře? Co? What? What? Tak jo. Co jsi vůbec dělá za kariéru? No nic, tak. Jsem i přetvořila semínko. Tak. Ty co jdeš dělat? Ty jít do práce. Tak ne. Jo, ty jsi
šťastná z toho, že jsi těhotná. A ty co? Ne, ty jdeš jíst, cenu. A ty půjdeš hezky. Potom jdeš posilovat. Správné tempo. Ne, překonat sám sebe. Oříšková sušenka je furt tady. Ne, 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 ne. Nech ty noviny. Běž si jen tak hrabat. Fuj je to. To vůbec. Nekoukej na to. Jasný. Já vidím ten tvůj pohled, že jsi nic neudělala, ale já tě vidím. Co tam vidíš? Stromy. Dobře. Jo. Už ten trávník bych mohl... Jo. Předělám trávník. To bude ještě jediný, co udělám. Jaký hezký. To ne. Že to je takový moc viditelný. A kde je ten správný trávník? Ne. Jo, gumou. Tak. A uděláme tady novou cestu. Tak a cesta ta, když to bude stejná asi, že to bylo ono, já nevím ani. Tak. Super. A auto to bude mít. Asfalt. Jo. To je trošku divnej asfalt. Musím to líp dodělat. Ne. Tady je asfalt správně. Proč se tam dáváte to a ne ten asfalt? Co to je? Já nechci to, ale asfalt. Proč? Co když dám tohle? Ne, jednou to jde. Ach jo. Prostě asfalt mě nemá rád. Jo, bude to asfalt naranč. A ten je vošklivý. A zase se to posunulo. Super. Neumím sprejovat. Však ono to půjde. Asfalt.
Budu to dělat takhle po kousíčkách. Tak. To bude hezký. Ale bude to trvat, tohle bude takovej nejdelší díl ze Simsu. A to buďte rádi, ne? Tak. Konečně. Super. Máme cestu. Je. Yeah. A ještě bychom to mohli udělat tak... Že je to trošku jakože pošlapaný to, jak to tady běhá. Jo, yeah, to je až moc. Ježiš, já to zase nechci. Co tady? Tak a tak. Tak ne. Nevadí. Ale ona teďka byla jednou, co tak šlo normálně. Jo, tohle to myslím bylo. Takže to. Zase! Já na to vždycky nekliknu pak. A teď to ne. To udělám když to příště. Hlavně, že to je už takhle normálně udělaný. Ale teď to stopnu už. Protože natáčím už skoro 40 minut. Takže dobrý. Tak se mějte hezky, těšte se na další díl, budu rád, když dáte palec nahoru, nějaký komentář, nebo sdílíte, nebo odebíráte. Za chvíli budu mít 50 odběratel a bude speciál, takže se těšte. Píšte, když tak z čeho chcete, abych natočila ten speciál. Mějte se hezky a ahoj.